jedna. Počítej. Já budu ještě říkat, že vy odbíhat a tak dále, jo? Tak teda na půl dne si... Zdrechám, pojď se vtipně, narodně a fukohej. A on je fakt AFK, jak my se snějete, ale ten týpek tady není ještě. Přijde. Nepo. To je to, čik to jdeme, že? Tak prostě dopulovat, když dám ten rediček k tomu, abysme jako... Ne, ne. Já to nevím, no stres. Ty si fakt kus blba, prosím. No stres, my friend. Slow easy. Teď si majete nějaký deba 30%. 35. No vidíš. Já to neumím spolu. Nehle dostal do dobrý rediček, hoši, no. Jo, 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 že to rádi říkali, že to je. Tak budem teďka odbíjat milici, jo, milici pryč, už pomalu. Pryč, mili teď úplně pryč. Dozadu už tady pojďme. Heru, máš to tam vlevo někde, já to mám tady vpravo. Vlevo, takže mám běžet tam dozadu, jo? Já nevím. Jdu medaj oni, vole, on se jdu nesám. Jo. Jack se nemám, je blbče, vole. Ale on je úplně v piči, chápeš? Já nevím kde je, vole, proč tam kam to chodí? No teko. Tam musí chodit ten člověk dozadu. Ale dozadu jo, úplně až tam je do piče. Ale tak, jako měli jste se dohodnout ty, já jsem... Měli jste se dohodnout, tak vy to tady pulujete, já jsem to říkal, já on tady nebyl, ale tak hiluj naru, kurva. Přesně on, když je. Jako stalo tam oko vzadu, stále před tam umřel, že jo vzadu. Kde stojím, na mili nebo na to? No piči, ty vole, já budu zabít. Stojím na milí nebo na ranky? Píš tak píš na milí, budeš půjdeš chodit, ne? Ty... Dobře, no. Než toho, vole. Jdeme dispač, budete mít range. Ufíte kolektor. Uf. Jedna věc, že je to easy boss, jedna věc je půvat to ty vole bez domluvy a teď nic nedrem. Domluvím, že trošku se spamatuju, kde nepůjde. Nedělu, já, to není jeho chyba, já myslím, že tady je jeden debil, že jo. Jsem dal proto rediček, že? A nedal nic, tak to je nevím. Tak ho dávaj dřív. Co to? No, uhybat. Uhybat, mili, jo, uhybat. Uhybat, a budem dál bala zvílkovat. Au. Sračička, vole. Zajebem, ne? No však už je zbost, není od bossa. Bloodlust. Postavte se na sebe, píču. Umírám, já umírám. Já mám. Vy tam hymnu nebo něco do píče? Já mám hymnu v disku, tupče, bo. Ha? Já mám, ale dohám storm a žabu s tím. Urstíš, jo? Co? No píči, tady ale kurva. Na prstách skoro. Ruce on mám, ale ty smrde. Asi je to, nevím. Kozo. No, já si mám, ale... Ještě zase týpek enujuje s tím DPS pořád, vole. Já potřebuji vědět, co točí ten Beastmaster, já jsem tom dneska první den. Ještě jsi zkoušel Vice Crowdu, ne? Tak třeba dál zdravuji. Tak já nevím, tak já chci jenom vidět, jaký jsou ty rozdíly, víš, na těch bosech. Prostě mě to nezajímá, tak... Jo, tak si mě, ty vole... Počkej, proč máš PvP trinket? Co se vyplatí víc. Tak? Ano. Ty nejsi takový vlpčík. No to mohle řekl ten Apple nebo někdo. Teď ho vždycky byl vní lolou. Možná kdyby Lindy neměl ten PvP trinke, tak si přijde mnou. Tak on jde na PvP power, že jo, na ty buse právě se hodí. Ty piče, to bude prdel teď. Ten trinket je lepší než ten kompas. Já si myslím, že třeba ne. Já si taky myslím, že ne, je to PvP a má to i Kryparian, to máš jenom kvůli Kryparianu, víš jo. Kryparian má zabít ty DS-ko dvakrát, vole. Kryparian. No, on to má víckrát, osmkrát, nevím jak to. Kryparian. A já mám naše malý 25krát, no. Jo, no, a on to zabil, ještě když ty si vůbec nerejdu a není si šamana nic. Vidíme, vidíš, to máš tak dvakrát a půl víckrát zabitý než on a na něho čumí 10 000 lidí na stream. Já nevím, zabit tím, že já nestreamuju. No, vidíš to. Já nevím, jestli streamuju, tak mám tak hard, vole, nějaký. Který tě akorát David's annoying, já nebo Rux. Víš co, jestli budu BGčka. Furt klasí, vole, že to je AB-čka, reprany. Kurva, skurvený mage.
ze strany Shadow Peace. Ježiš, ten pán tady enojuje. Proč ty kurvy chodí v prodžinu a talentej, kurva? Ježiš, ty byla tady říkaj minutu, tady zapijím. To není pravda. Ježiš, zase Shadow Peace, podívejte, kolik mají Shadow Peace tu. Naprosto pravda, to je pravda. Rouch, klas. Novička, další novička, třetí novička, novička číslo 4, novička číslo 5, Counterspellík, Vždycky, ale vždycky je jednu ABCka, který mi spočítá, jakou domů zdravím. Chci, jsme skautovali počet detenencí u Antra. A pak si stánu a nekdo. Co tady zabilo PSko? Not bad. No, nejnovější slovíčko, no. Not bad. God damn right. To mi strange. Jasně, jasně. Jasně, var. Jak si přijde UR, půjdeš se Shadow Priest, jo? Nejvybrdaná klas, číslo jedna. Nejvybrdanější klas. A se ztratili farmu. Ježiši, byla díkej, proč tady nikdy byla díkej? Jak to tady zabijím? No jo, a přijde menšík, no jo. No jo, už je tady. Už jsi zapomněl na to. Denej chlap, šunutá headcap, paladín. Denej chlap, vexkudá, šunutá headcap. Víš co, zabij mě Blood Elf Male, headka on, to je čurek. Hej, já si připadám, že tady hraju úplně sám to PG. Ko, v pohodě, yeah. Já to potankuju, jo, hej, nastřelte mi to někdo. Není problém. No jo, druhýdík, hodí stroleček. Hej, ale každý, kdo chodil tolik BG za poslední 5 dní jak já, vole, tak má no stejný názor. No tak není tak nemocnej, že jo? Prostě potkáš Shadow Priesta, vole, a on tam vytankuje 10 lidí, vole. Potkáš Sovu. Z toho jich 5 zabije. Potkáš Sovu, on ho jí stál, vole, spamuje, nebo víš, nás padne půlka BG, vole. Jo, a přijde paladin a opíhuje všechny. Nějaký chuj broken hex incinerator. Not bad. Not bad. He's got them right. You are got them right. To necháme si heal nám z ruk sem ve dvojko. Jo, teď to je easy. To je jednodušší hladlo. Sráči. Dobrý PSko jsem si dal. Jo, to bet. Pane bože, hej, já to z ruk sem na uhylu. You pups don't stand a chance.